Tak jo, ahoj Dacinko, moc ti děkujeme za asi nejkrásnější keš naší kariéry. My jsme Lucinka a Matysek z Hradce Králové, přijeli jsme sem na takovej hodně prodloužený víkend a tohle jsme ještě neviděli. Moc děkujeme za kešku, za trevlíka, měj se báječně a těšíme se na tvoje další výtvory. Děkujeme.